Obec Malé Heraltice leží ve směru na Horní Benešov. Obcí prochází silnice první třídy číslo 11. Dominantou obce je náves s kostelem svatého Bartoloměje. Kostel byl vybudován ve druhé polovině 18. století. Hned vedle kostela najdete památník padlým občanům Malých Heraltic v první a druhé světové válce. Sportovní areál u kulturního domu doznal za poslední rok několik změn. Byla vybudována velká odpočinková pergola a dětské hřiště s hracími prvky. Upraveno bylo také okolí areálu. Milé, poklidné zákoutí k rozjímání najdete u křížku při výjezdu na Košetice.